Tecmo Stacker je hra na PlayStation a asi si ji moc nezahraju, protože to bude zřejmě nějaký sport, protože jsem koukal, že jsou ještě další hry, které se jmenují Tecmo Super Bowl a Tecmo Golf nějaký, takže tohle bude asi taky sport. Tak uvidíme. A jelikož to není úplně poznat z toho názvu, tak jsem ho nevybanoval a zůstal tam. To úplně nevypadá zatím. To je nějak moc kulatý, to vypadá jako míč. To bude určitě fotbal. Hele, nějaký řetězový reakce, tak to nevypadá jako sport. Dobře, dáme start. Hele, že by to byla nějaká hratelná nesportovní hra. Nějakou kameru o půl centimetru jinde. Tak, teď je to ono. Takže arkádový mod, tohle je arkádový mod, dostaneš se do konce, šílený mod, to bude pro mě ten normální, to bude nadčas, tohle je ta řetězová reakce, podíváme se nejdřív tady, ježiš, to bude nějaký pujo pujo, zvuky a ovládání. To mě nezajímá, ovládání, bomba, je čtvereček. Arkádový versus mod. Změnit překážkový bloky. Jo takhle, to je ten řetězová reakce, tam měním bloky, ale v arkádovém modu házím bombu. Takže bomba, trojúhelník, změna pohledu, ale to je v jiném, v tom řetězovém, takže to asi nic. Kolečko je podle hodinových ručiček něco. A jo, to je asi otáčení. A křížek proti hodinovým ručičkám. Tak to vypadá jednoduše, že dáme si arkádový bombový mod. Proti počítači. Tady máme jenom tři kola a potom normálně je těžký. Takže dáme si tři kola a uvidíme, jak to bude. Pořád nevím, jak to bude vypadat. No jo, je to nějaká pujárna. No, počkat. Ježiš, to je tato, to je jako Columns. To neumím nikdy. Tady se musí dělat opravdu řetězový reakce, já je neumím skládat. Protože když to jenom dávám takhle k sobě, tak za to nemám. A ono to ještě ke všemu nebouchne. Potřebuji čtyři k sobě, jo. No. Hele, on to volí, ten modrý. No, potřebuji třeba sem dát modrou nahoru. A dole dát tři modrý, aby potom, až to spadne na sebe, tak aby se to spojilo a to udělalo tu řetězovou reakci. Takže dvě modrý, ještě potřebuji jednu modrou. Tak, jedna modrá. A co tamhle ten penízek nahoře se ukazuje? Tak a teďka potřebuji červený odbouchnout, aby ta modrá na to spadla. Červený odbouchnout, to je takhle. Ještě jednu červenou, tak. Teď bude řetězová reakce a pak mi ještě bouchnou ty zelený. O, to jsem to vymyslel. O, ježiš, oni se mi zamotali jazyky. O, tak to bylo moje největší kombo na světě, co jsem kdy udělal a větší už nikdy neudělal. No, tak teď už to můžu vypnout, protože teď už konečná. No, tady tohle nějak neto. Čekat, jsem si dám takhle žlutý, tamhle ty, když potom spadnou nějakým způsobem. Čekat, to bych si neměl zakrývat. A oni to potom nějak volizujou, takže to k něčemu je? Volizování. Potřeba
červenou a pak tam spadne ještě tahle. Aha. Když to vyboukne, tak oni se volíznou do strany a když tam najdou podobnou barvu, tak se ještě spojí. O, tohle, teď mi to ještě tady bude kazit. Můžu takhle spojit, vyboukne tamhle ty hnusný. A on už je skoro na pokraji smrti. To je náhoda. No, co tady s těma mám dělat, jako... Ještě ono mi to občas chodí o dvě políčka, když nechci. Ta grafika na pozadí, ale ošklivá, co to je? No, trochu jsem to slíznul. Tady to taky slíznul teda, to je všechno v pohodě. A teďka vymyslet zase nějakou řetězovou reakci, což už nevymyslím. Když to máme na 4, on se ještě zachrání, ještě mě zabije, to už vím dopředu. Jak to, že oni volizují i tamhle ty vedle, se kterýma se nic nedělo? Kdybych chtěl dát na sebe zelený. No, dobrý, no. Co s tím mám asi dělat teďka? No, on byl na pokraji smrti, je to první level. On jsem se tam zabednil. Mám červený. No, nic nikdo nevolí, to je hrozný. Třetí, ty žlutý. No, a je po mně. Tak hezky mi to šlo, můj životní výkon. A je po mně. V prvním levelu. No, tak tady... A to pozadí opravdu šerení, to je strašný. To i Commodore 64 by měl lepší. To je snad nějaký zkažený, ne? No, to ani nemá cenu líst na těžší obtížnost. Já nedám ani tohle. Leda nějakou haluzí. Musí člověk vidět, jak to má stavět dopředu a tohle já nikdy nevidím. To je, zkusíme tenhle reakci. Ale to volizování je zajímavý, no. Že to není jenom jako Columns, kde se to skládá na sebe a čeká se na ty řetězové reakce, ale že to tady ještě volizuje. Ještě přesně nevím, jak to funguje, ale... Když budu chtít co to... Aha, to bude vysoká plocha. A pak se to má celý všechno odbouknout asi. Aha, jsem hodil bombu teďka. Jsem nechtěl úplně. Čekajte, já chci tady dávat žlutý. Takže žlutý, dáme žlutý. Skládat na sebe takhle třeba. A teďka potřebuju... zelený odbouchnout, aby ty žlutý se spojily. No a to je moje maximální kombo, co já tady dokážu vymyslet. Modrý ještě nad tím. No to už nemyslím, ještě nějaký růžový. Počkejte, abych mohl ještě vymyslet. Takhle. Když to spadne, aby to bylo větší kombo. Nebouchne ještě žlutou, tak. Jednou. Sem. Odprčit, co jsem udělal blbě, asi. A teď nevím, jak to tam vypadá. Můžu si to pauznout? Můžu. Než to odbouchnu. Já potřebuji zelený. Já jsem si je zablokoval, ty zelený. Ježíši, no a přesně takhle to vypadá, no. Jste si tady vymyslel geniální plán a pak si to zablokuju. A to je jenom reakce 1-2, jo. Tady to je dělaný na reakce milion. Tak to můžu odbouchnout. Udělala to krásnou nulovou reakci. No nepočkat. Když tohle je blbý, jako dobrý, asi když chci dělat miliontý komba.
Ne, já tam nevidím prostě, já bych potřeba ten konec aspoň vidět tamhle vpravo třeba, nebo rekord jedna, no. Jednu reakci jsem udělal. No, je to červený, kde někam chci. No, modrý nechci, to vidím někam na stranu. Červený jsem chtěl, asi. Ne, červená, tak to hodím k tomu. Jako bych musel zničit i žlutý. Růžový, už nevím, jestli byli tady nebo tam. Zelená, to jsem asi někdy chtěl původně. Takhle. Ještě jednu zelenou. Takhle. Čekat. Nevím, jestli chci takhle, anebo tu žlutou doleva ještě. Chci žlutou doleva. Měli jsou tam jenom tři, jo, budu prčit červený. Takhle. Ne, na tohle já buňky nemám, akor když to nevidím. No a teď jsem udělal ten původní plán, co jsem chtěl, no to je celý. Takže rekord dva, tohle nemá smysl, tohle je strašně, ale ještě když to nevidím, tak ani nemůžu plánovat to, co se mi pak nepovede. Takže tohle ne. Šílený mod, to bude pro mě. To bude jednoduchý. Já nevím, co se tam tak dlouho nahrává, když to pozadí má dvě barvy. No možná, kdyby měl dvě barvy, jak to bude hezčí. Šílený mod, jo. Co je na tom šílený? A to jsem šoupnu. Zničím to. No, to jsem asi dělat neměl. Takhle. No, to je přesně blbě, to dělám. Takhle se to nemá dělat. No. Vím, jak se to dělat nemá, ale jak se to má dělat, to taky nevím. Ty potřebuji modrý a odbouchnout potom ty žlutý. Nemůžu odbouchnout, je tady k ničemu. Žlutý potřebuji odbouchnout. Ale až pak, teďka ještě nechci odbuchovat, protože... Potřebuji modrou ještě jednu. Dvě ne, dopočít. To nechci, to musím dát pryč. Tak červený, ty tady chainnou potom. Bude pěkná reakce, tak tohle chci. A teď žlutou, tak. To je reakce 3, že jo. 1, 2, 3. Rekord 0. A tak mi to šlo. Chci něco volíznout na druhou stranu. Jo, počkej. S tím lízáním něco. To mi nepomůže, tyhle... Mě taky nepomůže. No, tak teď jsem to dal úplně blbě, já jsem to dělal na druhou stranu. Takhle. Ale odprásknout to tady nepřekáží. Já jsem chtěl dát... Žlutou sem, aby jí to volízlo. Tady ty snížím a pak dám žlutý ještě nalevo, aby je to taky volízlo. Já nevím, jestli je to volízne. V jakém případě je to líže? Sakra. Takže teď bude chain. Řetězová reakce. Zelená. A žlutá. Jo, oni jsou jenom tři, oni se sice volízli, ale jsou jenom tři. Udělám, aby ty modrý lízaly, sakra. Možná takhle. Jo,
okolo kterých to bouchne, tak ty volizujou. Asi. Nebo který spadnou. Takže modrá bude volizovat, zelená bude volizovat. Zelená nebude, protože ta umře. To je na mě moc komplikovaný tohleto. Tady mám připravený červený, aby spadly. Takže červený bych potřeboval i na druhou stranu. Tohle to odpálím, to je teď zbytečný. Já to můžu taky odpálit. Tak teďka mám červenou. Ještě se nevolizujte. Se mi dám taky. A teďka se voliznou ty červený dole, že jo? Jo. Aha. A tohle si mám jako vykalkulovat v hlavě, jo. Tyhle rychlosti. Teda nevím. Teď se nesmím zablokovat, protože chci volíznout červenou. A abych ji volíznul, tak musím zničit tamhle ty fialový dole. Fialová nemám. Jsou fialový. Červený. Dám sem. Fialový mi dejte dvě, krucinál. A já nechci odbuchovat. Červený, no. Kruci. Zelený zničím, tak. A jo, dobrý, my se volízli. Ne, tenhle, na tohle opravdu nemám buňky. Kdyby to jako nepadalo žádnou rychlostí, až když si to vymyslím, tak i tak bych to nedal. A ještě takhle. Ne, počkat, tamhle to... Modrý se chtěli volíznout. No a teďka tam překáží ta červená do prčic. Počkat, tak ještě zelený zničit. Ne, tohle... No, tak teď už to jinam nedám. Zelený zničit. Ne, zelená mi prostě nepřijde. Teď mi přišla, ale teď jsem ani neviděl, že je zelená. Zelená. Že to je málo, ale potřebuji ještě jednu. To prčic. Ale to asi nevadí. Zelený. Teď už je nechci. Žlutý potřebuji teďka. Žlutá. Ten, tak. Ještě jednu žlutou. Nebo zelený teďka. Stane něco úplně šíleného. No, no šílený to nebylo teda. Co jsem to chtěl původně volizovat? Červený? A ty už tam dávno nejsou. No, všechny moje plány se zhatily teďka. No. Zelená. Já jsem se tak vyděsil. Dobrý. My se volízli i nahoru, jo. Takže se mi to zdálo. Jsem radšej, ty modrý. Každý má svůj ksicht, aha. Jsem radšej všechny. No to nejde, tohleto. Zelená. Já potřebuju odbouchnout, aby něco někam spadlo. Růžový. Jo, potřebuji růžový. Půjdu se na jednu věc. Počkat, tohle by to mohlo spadnout. Ne, se mi to tam blbě o kostičku dalo vedle. Růžová. Jo, to mi pomůže. Až odbouchnu tu růžovou, tak spadnou červený. Ne, ne, ne. To a proč jsi mi to odbouchli teď? No, to jsem přesně nechtěl. Kruci. Takový ďábelský plán jsem měl, ještě jsem si ho zničil. No, teďka už nemám žádný plán.
ní, spadne tamhle ta na nic. No, tak aspoň ovouknu ty fialový, no. Ještě se to zrychluje. Něco se tam chainnulo. Teďka už vůbec. Musím dát něco někam, abych to potom pustil nikam jinam a... Počkat, modrá do... sem. To mi nepomohlo. Tak teď už můžu hrát jenom vyloženě na náhodu. Nějaká náhoda se tam sice stala teď. Třeba odbouchnu tady ty žlutý. To je můj jediný plán. Tam bude žlutá. Ne! Můj jediný plán zklamal, no tak teď už to nedám. Odbouchnu zelený, no ty mi nepřijdou. No ještě jsem si je zablokoval. No se to usazuje tak rychle, tamhle mi mohli bouchnout aspoň žlutý, no. No to je opravdu hra pro Japonce tohleto. To já v životě nevykalkuluju. Abych tady něco udělal. 725 tisíc, jo. Kdybych měl 725 bodů, tak to chápu, ale ještě tisíc. To nahrávání je šílený. No takže to je asi všechno, protože arkáda, šílený mod. Time trial nemá smysl, to je na čas. Ale já to teda... Zkusím a tě vidět. No, myslím, to nejtěžší, že jo? Ať je to pořád moc lehká hra tohleto pro děti. S dětskou grafikou, no. Tak jako, myslím, nejtěžší obtížnost, ať to trošku je nějaká výzva. No, už vidím, jak na to. Jasný. Ježíš, tak pomalý, co to má být? Ježiš, já nevím, to je opravdu pro děti tohleto. Takhle odbouchnu, že jo, teď to všechno bouchne, jo. Takhle, sem to dám, jo. Se nic nestane, jo, protože to jsem přesně plánoval. No. A teď prohraju. Ale stejně takhle nastražím, jo, protože amatér by to hned odbou. Tam potom šoupnu nějaký... tyhle ty, už ani nevím, co to je za barvu, červená. Tak tady si připravím fialový, ty mě se spadnou. No, červená to začne, jo. No, a je to. Takhle to vypadá, no, když se to umí. No. Prý nejtěžší obtížnost, no, jak jsem mu to tam zdemoloval. No. Hraje on vůbec? Asi nehraje. Co teď? Já už jsem vyhrál. A už tady nemám co dělat, jo. Čekat, já bych chtěl... Už se začínám myslet, jo, takže teďka to dopadne blbě. Jenže nejhorší je, že já vůbec nic nevymyslím ani. Bych rád vymyslel nějakou blbost aspoň, ale... Ani to. Počkat, tady... Růžová na druhou stranu, až se bude volizovat. Do prčet, co to zlákalo. Tak to musím odbouknout. Tak. Už jsem myslel, že tam nedošáhne tím jazykem. Došáhli. Takže tohle si dáme zase sem. Proč to dávám tak daleko? Se můžou volizovat zblízka. Potřebuji odbouknout ty zelený. Takže zelený. Tak. Modrý se volízli, růžový se volíznou. Hezky. Hezky. No a vyhrál jsem, vlastně. Jsem si opravdu nejtěžší obtížnost. Snad ne, ne. Jsem si nějak musel překliknout na ultra easy, nebo já nevím. Game over. Ten obrázek na pozadí. To byl nějaký vrtulník dvoubarevný. Vohnílej. Co to bylo? Time trial. No chápu, že na čas jsem to měl.
No, takže jasně, Japonec to udělal asi za 3 sekundy, já jsem to hrál asi 3 minuty. Tak v tom je ta obtížnost, no, chápu. No a to je celý. Takže já tady žádnou extra věc neudělám. Já ještě to takhle zapnu a vypnu. Na lehky nehraju, to je lamácká pro lamy. Lamácká obtížnost. Zapnu, vypnu. Čekám, že to bude okamžitě padat na zem úplně. No, grafika strašná. No, jde to pomalu, to je hrozně pomalá hra. Jednoduchá moc. A kvitnu to. A teď mi to třeba ukáže tady, jak nějakou ukázku hry, jak to hraje. No, celkově se mi ta hra líbí. Líbí se mi víc než třeba Columns, což je vlastně asi podobná nebo skoro to samý. Akorát, že se tam nevolizujou ty kostky. Tamhle na tom pozadí jsou ty postavičky všelijaký, proti kterým hraju. Já jsem hrál za toho Mexikánce nebo proti němu. Potom, když se někam dostanu, jenže já jsem se nikam nedostal. Takže jsem viděl jenom Mexikánce s tím sombrérem. No ale prostě, jako je to hezčí, že to má tady tu funkci, že jakmile něco vybouchne okolo těch kostek, nebo ty kostky spadnou dolů, takže to volízne, vyplázne to jazyk do strany. A když to narazí na podobnou nebo na stejnou kostku, ale ono ho to vyplázlo i jako nahoru, já jsem nějak nestihnul postřehnout. A když to narazí na nějakou kostku, která je úplně na druhé straně třeba, a dá to dohromady zase počet 4, tak to zase bouchne. Že je to jako i lepší. Ale tohle v životě já v hlavě nevykalkuluju, kam co mám dát. Já akorát stejný barvy dám ke stejným a to je asi tak všechno, co mám vymyslet. Nebo co dokážu vymyslet. A to je přesně to, co se tady dělat nemá. Tak si to musí právě stavět tak, jak už jsem říkal v jiných hrách. I v tom Puyo Puyo a ve všech tělech, kde je to na podobném principu. Se to má stavět tak, aby když potom něco odbouchnu, tak aby to, co jsem tam dal, na sebe napadalo a začalo se to odbuchovat. A ne, že dám 4 k sobě a odbouchnu, ne. No, jenže udělat to tak, abych si to nezablokoval a naplánoval to, jak to všechno popadá, tak to je pro mě úplně pekelná věc. No, oni si to tam takhle krásně všechno připraví. Ale to je asi, myslím si, že je to taky tím, že zkrátka to nemám naučený, tady ten styl hraní. Třeba jako složení Rubikovy kostky. Tam jsou taky, pro mě to vypadá úplně jako, já nevím, když to skládá UFO, když to někdo umí. Ale tam jsou prostě postupy, když ty kostičky, ty barvy máte nějak někde a potřebujete tu jednu barvu dát někam, tak ten, kdo to umí, tak přesně ví, co má udělat, jaký pohyby. Když to já, když to skládám, tak proto to taky neskládám, tak to prostě nějak zkouším to tam nějak docpat a vůbec nevím, jak to dělám. Tak podle mě je to podobný tady. Že ten, kdo ví, jak se to má udělat, tak už přesně ty postupy tam dává. A ví, jak to připravit, aby to právě mělo úspěch. A já to nevím, já to tam jenom tak nějak plácám a pak doufám, že se něco stane. No. Nebo maximálně zkusím takový ten jeden jako připravit si něco, co když potom odbouchnu, tak spadne na něco. To je maximální jako přemýšlení dopředu, který tady zvládnu v té rychlosti ještě. A navíc to není ani moc rychlý. Teda tam tu jednu verzi, co jsem hrál, tak ta se zrychlovala a zrychlovala a pak už to bylo opravdu rychlý. Ale tady i jak je to pomalý, tak mě, jak jsem říkal, mě by stačilo, kdyby to vůbec nikam nepadalo a jenom jsem čekal a rozhodl se, kam to potom hodím. Jo, po půl hodině. A stejně bych to udělal blbě. Takže tohle není hra pro mě, ale kromě toho pozadí, který je absolutně šeredný a hnusný, nevím proč, a pomalýho nahrávání, tak je to pěkný tady, to, jak se to ještě jako ty kostky volizujou. To je paráda. Tady nám to ještě ukáže, jak se to má hrát. No, tamhle přesně vidíme, jak to dává ty 3 k sobě. No, to jenom radí, že když dám 4, tak no, tamhle má 3, 3, 3, 3. 4 trojice už tam má, nebo 5 trojic napravo má. Připravených. Je šílený. 6 tuších tam má. 7. 8. A teď to odbouchne. A tomu nepomůže, ne? Odbouchne a nepomohlo mu to. A až odbouchne něco pořádného, zase mu to nepomůže. Schválně, jestli to ukážou, jestli to bouchne všechno.
jsem to před chvílí nedával pozor, jestli už to tam bylo. Takových trojic, to je úplně šílený, to má připravený. No a teďka to odbouchne. Nebo to jako řeklo okidoki, teď už to umíš a neukážu ti, jak to odbouchnu. No tak já na to čekám. No. No nic, takže já to ukončuju. Budu losovat hru na příště. Kde pak to máme? Tady to máme. Tady to zapneme. Tady to vymažeme. Tecmo. Ale furt lepší než sport. Třeba fotbal a tak. Jsem si zahrál víc tohleto. Test drive. Tekken. Já tady mám i ten Super Bowl, no tak to musím okamžitě vymazat. Takže tohleto, Super Bowl a golf, počkat, ale to by mohl být minigolf, ten zase ten bych si zahrál, ale to by byl v názvu minigolf. Tohle bude normální golf. I když ten je taky docela zajímavý, akorát, že ho neumím, no já nevím, co je tam za hole, jakou hůl na co vybrat a co se tam vůbec vlastně, jak se s tím zachází. Takže sport, tohle nevypadá jako sport, to tam nechám. Takže tohle to odstraňuju. Tak. Tak tady odečtu posílení platform. Tak a můžu losovat z čeho? Budu losovat hru. Takže příště budu hrát hru z něčeho. To něco je Amiga. Ta byla minule a už je tady zas. A tam bude se milion her. Amiga tady. Ale odstranit. Tak a mezi tím, než se to tam vloží, tak řeknu, že tady na té adrese se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat pod kameru tady odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude něco na Amize. Ale to musíme ještě počkat, než se to naplní a pak než se to vylosuje. A doufejme, že to nebude německá hra. S těma nemám moc úspěch. Hlavně, když jsou to nějaký textovky a podobně, kde vůbec nevím, o čem se tam jedná. Takže. Přidáme. Zvětšíme a losujeme. Říkám zvětšíme a losujeme. Tak. Lost Patrol, to je zajímavý, to znám. Akorát, že vůbec nevím, jak se to hraje. Takže to si zase moc nezahraju. Ale je tam super muzika. To je perfektní. A nikdy jsem to neměl hrát, vždycky jsem to jenom spustil, slyšel jsem perfektní muziku, kterou poznám kdykoliv, kdekoliv. Pak jsem tam párkrát kliknul a pak jsem to vyp. A asi to dopadne stejně, protože vůbec netuším. Co se tam dělá? To je nějaká válka ve Vietnamu nebo něco takového? Akorát, že to není akční, to je taková strategicko, nevím jaká hra. Ale možná, no nevím, no, no takovýhle složitých starých her se na to těžko přichází. Ale rozhodně se na to bude přecházet líp než minule, no minule před, to už je díl, to jsem tady hrál něco, co vlastně nemělo ani animace, jenom se tam měl nějaký jednotky. A jenom to jako psalo, co se děje. A vůbec jsem nevěděl, co a jak. Ale taky jsem tam trošku něco dokázal. No. Ale tady nevím. No. Každopádně docela známá hra je tohleto. Tak uvidím, jestli se mi to podaří nějak trošku rozchodit a někam se dostat. Ale trošku pochybuju. No. No někam se asi s tou jednotkou přesunu, ale asi to nedopadne nejlíp. Ale těším se na tu hudbu. Takže to bude příště.